V pátek 26. listopadu podepsali na vsetínské radnici zástupci KDU-ČSL, Hnutí ANO 2011 a Hnutí STAN koalici. Smlouva počítá se třemi místostarosty a novým rozdělením oblastí, které budou mít členové vedení města v případě schválení ustavujícím zasedáním zastupitelů ve své portfeji. V kompetenci starosty by měly být investice, finance, finanční řízení města, krizové řízení a další oblasti. V kompetenci první místostarostky by měla být sociální oblast a oblast bydlení. V kompetenci druhého místostarosty je to potom školství, sport a strategický rozvoj. A třetí místostarosta by měl mít na starosti volný čas a kulturu. A dále životní prostředí a cestovní ruch. Obsazení rady města by mělo být 3 lidé za KDU-ČSL, 2 lidé za hnutí STAN a 2 za hnutí ANO 2011. Podle smlouvy by se starostou města měl stát Jiří Růžička, první místostarostkou Simona Hlaváčová, druhým místostarostou Tomáš Pivka a třetím Pavel Bartoň, pro kterého bude funkce místostarosty nová. Já se budu snažit samozřejmě o to, aby město udrželo tu podporu, kterou pro neziskový sektor má. Vidím v tom hlavně v tom volném času, v kultuře, ty neziskové spolky jako ty důležité milníky. A samozřejmě, co se týče životního prostředí, tak odpadové hospodaření, podzemní kontejnery, samozřejmě řešit nějakým způsobem smogovou situaci, která nastává zpravidla ty podzimní, zimní měsíce. Další novou tváří, tentokrát v radě města, bude Jiří Žůrek. Co by se mohlo změnit v tomto volebním období? No, vzhledem k tomu, že náš místostarosta za STAN Tomáš Pivka dostal do gesce oblast sportu a já se ve sportu už roky pohybuju v rámci svého volného času, tak bude naším cílem hlavně rekonstruovat školní sportoviště a hledat systém, který by umožnil využití těchto sportovišť i mimoškolní mládeži, to znamená veřejnosti v odpoledních hodinách. Vedení radnice bude mít v zastupitelstvu většinu jednoho hlasu, což by ovšem podle koalice neměl být problém. Věřím, že v těch zásadních věcech se nám podaří získat případnou podporu i dalších. To znamená, že nečekám, že všechny věci by se měly rozhodovat těsnou nadpoloviční většinou, ale věřím, že i ostatní zastupitelé, byť jsou v opozici, budou-li vidět, že daný projekt má smysl pro rozvoj Vsetína a pro město jako takové, tak se k hlasování připojí také. Já si myslím, že věci, které jsou dobré pro město, tak a priori nebude opozice zhazovat, ale bude hlasovat spolu s námi, takže bych v tom neviděl velký problém. Já osobně jsem šel do voleb s volebním sloganem Jedno město, jeden tým. Já jsem byl vždycky zvyklý pracovat s lidma jako s týmem. Já se budu snažit tady ty hrany obrušovat, protože v podstatě průřezově s celým zastupitelstvem jsem vždy, co se týče i mé profese, spolupracoval a neměli jsme spolu v podstatě žádný zásadní problém. Ustavující zasedání nově zvolených vsetínských zastupitelů je naplánováno na pondělí 5. listopadu.